teď ta zajímavější varianta. A mytologie je plná vlastně mýtů o bozích a jak to říct, obrech nadpřirozených bytostí a vůbec jsou tam zvláštní věci. A možná, že to už dávno studovali vědci. A bozy se na nic nehrají, bozy na zloději nezrají. To je kurevsky brutální verš, který, jak to říct, začnu trošku jinak. Urození, to jsou lidi přímýho vzrůstu, urozeného chování, který na první pohled bylo poznat a všichni to věděli, když procházel urozený. To jsou lidi luxusu, to je něco, co je evolučně daný. Je to tak nějak jako spojený s vírou a s tím, že schizofrenie je dar od Pána Boha a že vesmír řídí, nebo možná řídí, to se asi tak říct nedá, ale že jsme tak nějak jako všichni spojení na nějaký mystický úrovni. A jak to říct, no? Jsou lidi, jsou svině, jsou urození, jsou svatí a jsou bozy. A mezi urozenýma a svatýma jsou, nebo mezi svatýma, mezi svatými a bohy nejsou žádný rohy. Tam jsou ty obři, jak on si jim říkal. Teď si nemůžu vzpomenout, sakra, já už ten verš mám napsaný, ale... Ale... Titáni si jim říká. Titáni. To jsou všechno, jak to říct, správně. To jsou všechno tituly od Pána Boha. A je tu skupinka lidí, včetně armády České republiky, která bojuje za to, aby lidi takhle nevypadali, aby nechodili po světě můzy a aby svět byl plný lůzy. Takže proto tu není právně správně celá společnost, protože svatá válka je starší než kdokoliv z nás. Možná, že někteří, co jsou schovaní v ledu, už pár staletí o tom vidí své, ale ten boj je opravdu starý.